Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Satisfactory. Doufám, že si videjko užijete, počilujete, nezapomeňte hodit koment, like, odběr a enjoy, jdeme na to. Toxické. Your contract legally compels you to harvest this artifact. Harvest. Haló? Aha. No, čo, experimentál alebo klasický? Klasický. Oj, pavuk. Žebrak. Nemám rád. A když na mě neběží a po mnoho větší množství, tak jsou mi jedno. No čo, dneska budeš koukat John Wicka? A to bylo, co viděl. Ukáž, čo to je na Netflixu, tak koľko. Alebo jak to. Kolik vás to bude? To čo je, jaká rozprávka mi tu začala? Ježiš, to je ona. Detektívka. Akční. Da, videl som. 5 sekund z toho mi to skoro pripomenulo detektív. Ah, sú venku. Ne, že bych tam upad nedobrovolně. Když samozřejmě, že jsem tam upadl nedobrovolně do té jeskyně. Plný životy, žebráku. Teďka se s ním nepotřebuji škubat a tam... Toxická chamrať. Jedeš? No, jo, na kde jsem? Prosím, děkuji. No jo. Kde až jsem to vylez? Další vápenec čistý. Železo čisté. Nebo nějaké. Tam nemáš čisté, tuším. Nebo nějaké. Tam vzadu je tuším čisté. Tam na lobby. Normálně, trošku. Normálně. Tam na lobby normálně, ale čisté. Jo, sebral jsem ti věci z mrtvoly. Já si jich hodil. Do bedny. Tebe to ukáže skoro, že na streame, že jsem připojený, jak já sám se připojím. Jo. Může být. Proč má růžovou farbu? Protože může. Se mu do toho nechtělo, tak... Ne! Čo je? To je nějaká zdrbaná jeskyňa. Jaj! No dobré, co si tu chcel robiť vůbec? Všechno. To si mi veľa povedalo. Jo. Takže všetko je nič. Tak. Jaj, toxický. Shit, here we go again.
Ach jo. Do jakých sraček jsem to zase upad? Nevím, ale já rozmýšlám, co tu robit, co tu treba. Naplnit, co tu optimalizovat treba. Aha, to jsou tady... Energetické kapacitory. A energetické kapacitory, teďka se vyrábí, aby byly čtverkové pásy. Tak se vyrábí ty betonové železa. Může být, ale to nepotřebujem na to. Dobrý, já jsem upadl do díry, kde už jsem naštěstí byl. Takže tam mám postavenou cestu. Já potřebujem modulárné bloky, které nevím, kde jsou. Aha, dobrý, tak... Statory, hlavné. Vidím, že tady má klidně můžu jedno sebrat. Uhlí mají elektrárny dost. Kokše, ty jsi také sklady porobil, že nevím, kde čo je. Nové sklady budou na tom vrchu, který by se mohl rozšířovat. Což je to, kde teďka je uhlí s betonem. Sady vyrábají modulárné bloky. Vzadu vpravo. Dole. Teď tam jedu. Vpravo, dole. Lod nevybraná, pláž, voda. Toto by si chcel jakože teraz prerobiť všetko, hovoríš. A tu sa vyrábajú šroby. A teda a ty spevnené one. Tu sú. Vystúžené pláty. No. Idem po ďalšom železe, kúkam. Nebo co si to chtěl? Modulárne bloky. Co to je? Však ty kotky železné. Jo tak, tak to je tady vepředu. Na to není stála pevná linka. To vyrábáte ručně všecko. Ne, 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 tady jsou tři hebla, které jsou zaplé na motor, ale teď to bude chtět statory, a obvodové desky a tady, jo, modulární bloky tady, z této první jedou. Počkej, toto jde. Toto jsou dočasky, které jsem ještě nějak nerozvedl. Všechny jedou do těch beden. Ty bloky jedou z této. To je jediná aktuálně v provozu. Vidím, len a... Statory? Nikde. To se budu muset zapnout. Dobré, no. Statory jeli z té prostřední, ale pak se potřeboval dělat motory. Víš čo, ja kúkam na to, tak kúkam na to, toto ste kontaktne celé prerobiť. Jo, toto je dočaska, ty tři mašiny. Ale myslím celkový tento spodek, že by to asi... A na to je ta rampa nahoře. A nahoře se to může stavět znova. Co je dole, tak to si tu bude žít vlastním životem. Aha, toto sú iba také, že... To je ten úplný začátek, kdy se nevědělo co a jak, pořádně, jak to funguje. A prostě jsme se na tom učili, nebo aspoň já. Jo, takže z toho důvodu je to takto. Nahoře je nachystaná krásná plošina, na které jsou tady nad tebou, tady ten velký plac. Jo, tak to je jedna plošina, kde jsem chtěl mít kompletně sklady na všechno a výrobu. A ta druhá je tam, jak se vyrábí teďka ty betony a spol. No, tyčky tu jsou. To vidí, ty. Všechno je, akorát prostě se to stává, musí vytáhnout. Počkej, ale tam jdu, když tam jde ocelové trubky, nie tyčky. Zadu, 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 zatím. Ještě už zatím. Ne, už jsem přitom. No. Ale však aj tyčky, aj, ještě aj beton si musím zvládat, nebudem potřebovat. Jo, jo. Rotory jsou tu. Stač.
desce spravit ten sklad, lebo to bude asi nejlepší způsob. Tak, motory došly. Vypnu mašinu. Sklady jsem chtěl nad tebou vlastně. Tam jsem chtěl hlavní sklady a výroba tam, kam směřuje tolik pásů, no. Takže prostě všechno ve vzduchu. Dobré. No. Co dneska chceme porobit hlavně? No, já jsem začal vyrábět, posunul jsem cementáreň, tam se můžeš jít podívat. Je překopaná, no, natažený cement vrchem sem. A dělají se tady ty cementové železné bloky. Na čtverkový pás a spol. Dobré, mám 25 statorů, potřebujeme ještě. Takže stav ideál, aby jeli automaticky statory. Já tady budu dělat, chystat ty adaptivní řídící jednotky. Takže budu muset rozjet výrobu na počítač. A musím se podívat, univerzální konstrukce, jo, tak. To zkraftnu, to je v pohodě. Na to si vezmu jednu z těch tří mašin. To si prostě narvu do kapsy, nacpu to tam a jede to. Bo základ. Teďka byl nějak to rozchodit. Teraz nevím, či jdem úplně dozadu. Doufám, že nie. Záleží, jak moc za výtah. Kam až běžíš? Jdem úplně napravo. Jdem úplně napravo, tě vyhodí asi dole u cihelny. Asi. Ale měl by si to volako označit. Já ani nevím, že to je. Vlastně nevím ani já. Právě. Kdyby to šlo, tak je to super. Jako nějaké cedulky asi budou. K výrobě, už tady máme nějakou lampu. Tak, tady nacpu, tady ty gumové. Bazmeky. No ale ten výtah jde tak pomalý, ten ty hypertube z začátku. No to jo. Dobre. To by jí dá, no. Máš kusek také volnej plošiny, tu ti dám těch 5 energetických článků. Presne tak, to jsem to nescel, ale nevadí. O, ty už máš až stĺb elektrického, ne? Dobre. Verzia 2, a... Tu na bordela. Jsem to chtěl další zkoumat, toto. 50. By měly být toto. No moje, za hodinu to je nabité všecko. Super. Ale to uhlí by sme mali ešte opraviť. Které? Však ty uhelné elektrárne, to tam... Stíhá, opraveno. Voda nestíhá teďka pro změnu. Dej voda. Uhlí už se teďka opravilo. To je v pohodě. Tam jsou čtverkové pásy, zrychlená těžička. Takže uhlí stojí a ten zásobník je plný. Plus se přidala jedna elektrárna s tím uhlím z boku, ze zadu a napojilo se to k tomu. Takže uhlí je dost. Spíš přidělám jednu, dvě elektrárny někde jinde k vodě. Nejspíš vzadu k těm platformám. Že tam je taky uhlí, tak... Už jede i ten benzinový motor, myslím, je zaplý. Tak už tolko nepotřebujeme těch uvolných elektrárny. Radši to nespravíme, radši benzínové
a tím můžeme naboostovat rovno. No, protože... Nevím. Tak to radši, víš, stíhat tuto. Zašle na one, na uhelné, však to ty nič nedává dokopy. Dva. Však stíhají ty elektrárny. Tak jo. Ale vole, čo nám nestíhá určitě. Vždy si něco najde. A i voda stíhá. Mhm, tak jsou aj těžký modulární bloky udělaný. Bez napájení. Dobře, takže... Tento si vezmu. Já i proto to tuto nestíhá, dobré. Co, proč? Potřebujem rod, to není tlak, je to nízký. Jo. To tu nestíhá. Vody tam je jakože úplně plnou, ale nestíhá oni. Jenže potřebujem rotory. Já jdu dělat teďka ty tyčky. O, oh, tyčky, no. To první, co je 2500. Mm-hmm. 4 pláty. A to se nevyrába? Ne. Já jsem zastavil, abych udělal těch 500. Neměl jsem součástky. Tady těch součástek mám tady někde. Celou bednu, víš jak. Mm-hmm. Vím, čo to je zapojené, ale... Já se tu ztrácám. Tu jsou motory, tu je prach, tu je motor, rotor, tady je co? Obvodové desky a plasty. Všechny jsou po třech, jo. Rotory nevyrábáš, čo? Ne, teď. Počkej, jo, rotory. Tam je plných beden dost. Ale nemají příjem už. No, nekrafti si další, je to plný. Tak co potřebuju? Univerzální konstrukci. Tohle chci stavět. Počkej, teď jsem... Jo, tu třetí mašinu si vem klidně. Tady nic není. A tady v mašině taky ne, dobré. Takže. Second hand výroba, no. Tak, konstrukce univerzální už se dělají. Super. Automatická kabeláž. Tak to zrovna teďka nepotřebuju. To jsou ještě další. No ty vole. Plné. Prázdné. Uf, prečo? Tak jo. Oj. Tohle vezmu.
radšej by som to tu celé pozastavoval. Ale... Ja nevím, kde si. Pri tej vode. Alebo by som ešte spravil to, že by som... Ach, bloky beru. Tak, super. Automatická kabeláž. To by bylo obvodová deska, by bylo těžký modulární blok, ano, počítač. Jo, počítač je potřeba. A počítač chce co? Kabel, plast, šrouby, obvodové desky. Super, takže. Budou se kraftit počítače. Jo, takhle jsem to měl. Dobře. Těžký modulární blok. Kabeláž, jo, to už mám tady nachystaný. Cajk. To nechci. Mám taký malý nápad, ale modli sa, nech nepadne elektrika celá. Čo ťa napadlo? Tuto ti vodárne prerobiť, lebo to tu je masakr, jak to podobne. No... To je hociak krížom krážom poprepájane. To pozerám. Jako ty uhelné všechny. Ty vodárny. Jo, vodárny. No to je propojený tak, aby to aspoň nějak tlačilo. Právě paradoxně. Můžem to prerobit. Můžeš. To... A byl plast šroub. Předpokládám, že pár elektrárny popadá. A... Jo, no... Šrouby tu. Jeden si zebrat katerium a celé to popřerá velké piči. Úplně vůbec nechápem, jak to může takto fungovat, ale funguje to záhadné. Jo. To je, když to jede a ty přidáváš. Co říká další a další. Ale jako to je trošku hard, co jste vytvorili. Jo. To nebudu popírat. Jako v to se nevyznám vůbec, pojím ty na rovinu. Radši popřerábám kompletně od začátku. Ten potřebujem pláty. Medené. Tak, tady se mi kraftí komp. Většinou já sem asi hodím. Ale... Medené pláty se aktivírám, jako jsou dobré, už vidím. Šroubky. Čert je sper.
Plasty tu nemáme natáhnuté náhodou? Ne. Škoda. To ne. Proto budu muset teďka odfrčet dozadu potrubní poštou. Tam jsem se spoléhal tak trochu, že se pošle ten vlak. Ale nicméně ta výroba plastu tam není buhví jak rychlá. Víš čo, momentálně kašli na to, ještě to až tak nepotřebujem. Pravím, lebo jsem chcel ty lepšie trubky, tak víš, jsem chcel dát ty potrubí verzie 2. Ale kašla na to, nemusíš. No, které odstavím? Prvé. Jdeme odstál to. Tak a ty chceš vyrábět statory. Stator, dráty ocelové trubky, jo, to je pohoda. Dámy a pánové, tady to aktuálně pro dnešek zapíchnu, doufám, se vám videjko líbilo, nezapomeňte hodnotit, komentovat. A na viděnou u dalšího videa.